Zdravím vás, vítám vás u videa. Nebudeme hru představovat. Jsme tu s Bobrem. Počkej. Jaro, za tohle debila? Nevím, co seš, co najdu? Já nevím. No. Ty jo, já... Myslíš, že mají goldy? Lol, a nemůžu je sbírat. A ty? Nemůžu taky. Co to je za chujovinu? No. Jak se to vlastně jmenuje? Mountain Compound nebo... Já nevím přesně ten název. Mancečko se jmenuje. Mountain Night Combat. Nevím přesně. Dobrý, tak já mám plásačku na mouchy, vole, a mám medvíka na zádech. Tak to nechal až týpneš, ty. Budou skilly tady. Nevím, že máš střelecí zbraně, nemusíš tak kapat. Počkej, nemůžu se změnit postavu, jako s tady tím to nedávám vůbec, jako. No nemůžeš. No, tak to se to je v prvě, jako. Tak moje hlavní palební síla je jako mince, jo, tak jako pozor. Cože, počkej, to je jako hlavní, jo. Počkej, tohle je jakoby maskot, jakože těch týmů. To si děláš prdel. Jako bez prdele. Proč jsi na maskota? Tak střílíš peníze, že jo? Jako já jsem uchyl, mám medvídka na zádech a moje skilly, vole, je srdíčko a v tom koktejl, jako. Já rozdávám jo. Lásku normálně, teď mi rostly rohy, jo. Hele, bečkem si vylepšíš spely a pak na to klikáš, jo, tak... No tak jako, co si vylepším, no tak ty vole, mám tu hovno na tom čepici, jako, na rozumě, no vole. Jsem oslavovat. No to jako vůbec. To je blázen. No, prost blát, ty vole, a já tady vole, sypu peníze. Ne, tak to je fail tohleto je ne. To je? Ty mám nějaký cenovky přes celou obrazovku. Au. Ej, ty fakt nemůžeš fakt nic jiného střílet než to, jo. Než penízky teda. How's your son doing at school? Great. Coach says he's a natural striker, but he could probably start an enforcer as early as next season. Tím jako všichni jako se loučí. To se střenku. Ne, prostě za tohle nemůžu hrát. To si děláš srandu. A ještě tu obrazovku mám nějakou chujovsky udělanou. Co z prop? Mám nějaký špatný rozlišení, nebo nevím. To je 2000, lol. Počkej, jaký mám já rozlišení většinou? A já si musím ještě u někoho naplácat. Jo! Já ho tam kope! Nejde, tyhle. Já si ho ještě naplácat. Tyhle, co tady někomu naprášu do pr... Lol, tak ne, ne. A naplácáme! Ona s nimi to nevrátí. 21, ty vole. Pojď sem, pojď. No to je nějaký robotik. Jo, asi. Nějaký lagy. Tak. O, tady to jsem ještě nehrál. GG Stack joining you here along with legendary combatant Chip Bella. Takže já jsem healer teda, jo? Jo. A jak já budu chodit s tebou, budu tě zkusit healovat. A healuješ jakože všechny. Mm. Co mám druhou zbraň? Hej, vůbec nevím, myslím, že takovej... Jo, tohle healuju. Ale to si vůbec nebude do ruky, to je prostě na nic, ty jenom healuješ. Tohle típka hru poprvý. Kde seš, jo? Ty seš ten, co seš, ukáž? Tak pojď, já ti jdu healovat, takže to trošku krosej, jo? Velký tučný man. Čekaj, co ti teď dávám? Já ti teď dávám nějakou energii, ne? Něco do tebe šiju. No, armor. Super. Tak dělej, jsou tam za levo, na levo. Tady ho střílím. Au. Můžu healovat i sebe? Ne, nemůžeš, ty healuješ tím, že healuješ mě. Já tě budu krajit, jakoby. No to vidím. Ty máš žltu. No vy ještě žiju. Ty vole zdrám. No a mě tady necháš, ty! Musíš taky utíkat. Utíkej. Jo, kdyby to bylo tak jednoduchý. A jí to vrátím, hajzlové. No, dead. First blood, jasně, samozřejmě Milador. To já chci pryč! Samozřejmě Milador, zase first blood, samozřejmě.
Jak jinak? Stunning chip. I like it. 0-3. Počkej, já mám upgrade. Co to je? Já budu healer teda, víc. No, jsem vám všichni koťátka, nevím, na to mňoukám, tak takový robot, tak to je. A on chodí, nebo co to dělá? Jo, vidím, koukám. Ti nás pušou. Ty ve po dvou ubírám. Ha, ty je ubírej, ty healuj. Jo. Tak dělej. Já budu jakou raketu. Level 2, super. To jako vždycky mám levely od začátku, jo? Jo. Jej. A ty koťatka musí střílej, zabij ho. To jsem za tebou, jo, pokládám. Tyba, nemůžu chodit, tam, co to je za procesa tohle. Left shift. Oh. Ty jsi zmizel? Ne, dobrý. Hýlu ti za 10 non-stop. Nik ním neboj, ti kryju. No bojím, protože jich tam strašně moc, tak a už nemám HPčka. Máš víc než já? Jo, 300. Ty máš víc nebo co? Hej, víš to, on se nějak přitahuje, ty se bude přitahovat. Jo, a ty peníze fakt bouchají, jo. Jo, jako obíraj hodně ani ne, co? Jo, docela jo. To já nevím, že jsem za to rád tak jako vůbec. Chip, tell us about Regenitone. Dobrý, healuj vás 4 na 1. A jenom 270 bodů, tak to jde do prdele. Well said, Chip. Tak to vůbec. Teď se zastřílím. Ty prdo, můžu se abdejtovat. Tak pojď. Ale roce ubírám taky hodně, za 40, no. Už se zadaří. Máš koťátku. To je zase. Jo, a víš, co děláš? Co? Za toho maskota? A že šram nějaký takový bonus před ksicht. A nic nevidíme. Tak to nevím. Jo, já vlastně jsem nechci přitahoval, to děláš, myslím, že... Teď nevím, si pravím. Nebo něčím to děláš. Healing. No, upgrade. Dáme si všechny zbraně větší poškození. Nebudu se dát do koťátek zatím. Koťátky si dávej. Nebudu zatím, to až třeba potom. Já chci zkoušet všechno. Mě na ně baví střílet, takže já jdu střílet. Co to tady je za... Nuba. Přebijem. Já jdu nahoru, op. To seš moc hrdina. Že jo. Nevím ničím dělo, ne, není ničím. Ah, tamhle je hajzl, maskot. Hej, maskotu vybírám po dvou, není možný. Hej, maskot proti maskoty. Dobře ho odhodil. Ty vole, on mě chytil a pláče mi na zadek, kurva. A já pláče. Pláče mi na zadek, jo. Ty ho zabil mě masko, to mě upracal plácečku. Ty máš být na mojí prdelí a healat. Ale to... Můžeš žádný killy? Tak. Ty nemáš mít killy, ty máš házet kočátka na zem, aby si měl killy a ubíral si. Budu mít anhalátor, tak pacha. Pokáno kočátku. The Iceman used the Annihilator to their advantage. That really hurts the Hotshots. They need to start spawning some bots. Co dělá červený? To pravím dělám s tou healerskou zbraní, dávám pravím nějaký červený. Ty healuj, ty druhou zbraní si vůbec neklikej, ty... Ale jo, ale jakože pravím co dělám, by mě zajímalo. Chytáš ho, proč ho chyteš a odhodíš ho, třeba. Jo. Tak to jo. Jo, zabil mě opět maskot. Nějakou kanou, to jsem ani neměl. Takové srandy, dámy a pánové. Dobře tě rozsvíkal. Budu až žilovat, co ahoj. Seru na healing. Healuju 106. Ten maskotáž má 0,8, ten jich má 6,0.
dělej. Ne, po 13 vůbec to neleze nahoru, prčic. Au, kdo bude healovat mě? Ty se musíš healovat. Au. A pak máš takový laser. A to dělá co jako? No jako dává damage. Jako pokládám koťátka, dělám laser a jako zatím nic moc. Ty máš furt stát za mnou a healovat tě, nic si to nedělej. Prostříš, healuj. Protože mě to baví. Ty hajzle, nebudeš mi štít. Ty budíc, no nic. Stojím za tebou, healuju tě a stejně ho rozbíš. Jo, healuješ jo. Ty vole, hořím. Mě fakt healuješ, ty tady stříš mu. Teď. Ne, lagí. Já myslím, že tady nějak leveluješ, jakože si pak můžeš kupovat něco a tak. Teď už jsi se koupíš, bo, když už jsme v prdeli. Jo, nevadí. Já se ani nemůžu sbírat peníze, co? V tom případě nemůžu ani nic kupovat, třeba robotky a tak, nějaký podpůrný palby. Hej, nechci si říkat kam, ale ničej nám tu, jo, běž. Jsi tady procházíš. Tak, dokud healuju? Za 16, hned to zvyšuje po dvou jenom. Když to vůbec nevadí, chápeš, že to je dost velký fire rate? No. I tak, budu si šetřit. Co vy, můj borovůdci? Ty vole, to tam má koťatek jak najebanej. Ty vole, zase ten skurvený masko, ty mě sereš, pojď sem. Jak? Ne, nechápu, vůbec nevím. Ano, Miado zase skoruje. A cože? That's a shit. Ultra kill streak. Miluju tě. 16, to je nic moc. Mají zase to velký... Ne, nemají. A je velký menší. Ty robotky, můžu healovat ty malinký? Jo, můžeš je, ale naše. Teď jo. Já přebijím. Ta má strašně koťátek, tyjo. Musím nějak zničit. Co to za andílky tady? Druhá strana. Au, hořím. Co? Dělej hlíju, dědi. Jedu, já se můžu jíbat, když si toho zapnu. Aha. Tak jakože rozložím těžký kulomety a stojím na místě, víš co? Aha. To měl ten týpek nahoře vlastně. Měl na jejich základnu, prostě neohroženě vpřed, hud vpřed, jdi. To je nahoru. Hop. Jdi. Healuju tě pořád? Jo, healuju. Já totiž vidím, že máš plno, ale na druhou stranu vidím, že máš to... Ještě 500 chybí. Zabij toho skurvenýho maskota. Víš, taky zabij úplně? Já vím, mě taky zabij. No. Výborně. Zabij ho už. Ty vole, to je trošku hrdina. A takhle jsem si to vůbec nedával, jako on. Jako je kam je utek, totálně. Nevím, střílej všude možně okolo. Počkej, je anhalátor.